Ahojky dámy a pánové, vítam vás u nového dílu Fáze. Pokud to nevíte, protože díl jakoby Fáze byl naposledy natočený hodně dávno, tak se jedná o můj seriál, kde se jakoby snažím postupovat životem směrem nahoru a můžete se na mě dívat a inspirovat se mnou, abyste věděli, jakoby, jak se stát tak dobrým, jako jsem já, jo. Každopádně jde hlavně o to, abych popsal teda jak postupu ku předu a ani by mě nenapadlo natočit tento díl, kdyby mi onehda někdo, zdá se mi, že na Just to Be napsal, jakoby, no to je sice hezké, Vojtíku, že tamto a tamto, ale pověz nám, jakoby, jak se ti daří, jo, nás to zajímá. A já jsem si říkal, no samozřejmě, že vás to zajímá, protože se jedná o mě, že? A všechno na mě je zajímavé. Každopádně, když jsem se jakoby tak zamyslel, jakoby kam jsem pokročil, jo? Tak když se na to dělám z krátkodobého hlediska, tak jsem si řekl, tyjo, nemoc daleko, jsem pořád ve stejné místnosti, jo? No a pak jsem se jako podíval na delší časový úsek, jo? Ale já třeba z poslední rok a musím říct, že jsem toho dosáhl jako sakra dost, jo? No takže za prvé, říkal jsem vám, že mám nějaký seznam věcí, které musím splnit, který jsem si sepsal, abych byl jakoby spokojený. Jo? A jsou tam i nějaké horší věci, nějaké jednodušší, ale většina těch jakoby základních, těch fundamentálních byla splněna. Jo? Ať už se třeba jedná, já jsem měl třeba problém, jakoby, abych se přiznal, nebo ještě jinak to řeknu. Jo. Jelikož, nevím, jestli to ví všichni, tak bydlím u svých rodičů. Jo. Z začátku mi to bylo trapné, asi počátkem 20. roku mého života, ale postupem času jsem si uvědomil, že to až tak jakoby moc strašné není, jo, z jistého hlediska. Samozřejmě není to tak, že bych byl nějaký mamánek, jo, dámy a pánové, abyste si nemysleli, protože já si tady dělám všechno úplně sám. Ať se jedná o, já nevím, o prání nebo o vaření nebo cokoliv, všechno sám, jo. Takže vlastně je to akorát to, že mám nějakou místnost, ve které si žiju a zároveň no, je to výhodné pro všechny strany, ale tím nechci říct, že tady chci zůstat navždy, že jo, to by byl nesmysl, ale mám v plánu se teda přestěhovat, což už říkám dlouho, ale není to věc, kterou beru na lehkou váhu, jo, protože si říkám, že když se přestěhuju někam, tak to bude asi evidentně někde, kde zůstanu dlouho, jo. No a nechci zůstat někde dlouho, aniž bych měl kupu věcí vymyšlených, jo? Nebo taky nechci být jeden z těch, co má nějakou částku peněz a hned se rozhodne vypadnout, jo? Odstěhuje se někde, já nevím, do nějaké malé garzonky nebo do něčeho, no a pak si začne uvědomovat, co všechno mu chybí, tak si musí popůjčovat tam, protože na to nemá a tam a v mém případě by mi chybělo hodně věcí, jo? Třeba zvemte si, jo? Přestěhuju se někam a teď tam není vůbec nic, že? A samozřejmě musím počítat s nějakýma penězma, no to ať mám na zaplacení toho bytu a všechno to samozřejmě, ale teď, jo, třeba vysavač, ty jo, čistící prostředky, tamto a to se nakupí, jo, sedačky, jak jsou drahé, teď samozřejmě pro návštěvy nějaká ta televize, na spaní postel a teda, a to vyjde na strašně hodně, jo, nehledě na to, že by mi třeba chyběla nějaká elektronika nebo něco jiného, na co jsem prostě zvyklý, ale není to tady moje, jo. Takže nechci to urychlit zbytečně, ale spíš si chci jakoby naspořit nějaké finance a pak to udělat a pořádně, jo. Takže říkám, není to tak, že bych byl nějaký mamánek a že bych se seknul. Mám plán, kterého se držím, ale je to krůček po krůčku, jo. A takže pomalinku, ale jistě. Takže to je taková hlavní věc, která se děje. No ale samozřejmě, jak říkám, krůček po krůčku a jsem připraven, jo, se odstěhovat, ale já tady tyto krabice všechny, co vidíte, je to strašně hodně tam. A abych vám řekl, co v tom vůbec je, nebo proč to tu mám, protože je to takový sklad, jo. Za prvé, mi stačí tady k tato lajna místa, jo, což vidíte tady a tady. Jo, a to je prakticky všechno. A potom je tu ještě druhá půlka místnosti, ale to je prostě, to jsou prostě ty krabice, jo. No a v krabicích mám jednoduše řečeno všechny své věci. Vy si řeknete tolik věcí, co to je za blbosti, jo. A samozřejmě, že to v ochranných obalech a tak to nabobtnalo. Ono totiž všechny věci jsem zabal do několika vrstev bublinkové folie,
pak jsem to natáhnul stretch folii, potom jsem to dal do krabice, tu jsem zase zadělal a potom jsem ji zase zadělal stretch folii a všechno a to se prostě nakupí, jo. No a navíc mám takový problém, že já prostě, ne že bych byl nějaký sběratel nějakých věcí, já právě že naopak, jo. Já zbožňuji minimalismus, já nerad dostávám nové věci, nerad toho mám hodně, nejlépe fakt jenom pár věcí, ale které jsou důležité, protože když má toho člověk hodně, tak pak musí myslet na všechno, jo, a tedy, takže já jsem jakoby zastancem fakt toho minimalismu, ale problém je, že já nedokážu vyhodit své věci z dětství, co mám, protože já jsem si četl jednu knížku od jedné nějaké Asiatky a nečetl jsem to teda celé, ale bylo tam napsáno, když to zní celkem divně, že si máte vzít nějaký předmět a zeptat se, jestli mi jakoby dělá radost ten předmět. A jestli mi nedělá jakoby radost, tak mu mám poděkovat, že mi posloužil a dát ho pryč. Jo? Tak já jsem si vzal první věc, co se o ní dívám a říkám si, dělá mi radost? Dělá mi radost. Tak jsem si říkal, no tak to si nechám, dal jsem si druhou věc. To mi dělá radost. A všechno mi dělá radost, dámy a pánové, protože mi dělá radost všechno. Jo, chápete to? No ale každopádně poenta je v tom, že já nedokážu jakoby nic z dětství vyhodit, ale bojuju s tím, když dostanu něco nového a není to nějak extra důležitého, tak super, ale dám to pryč, jo. Ale každopádně v tomto případě nemůžu, jo. No každopádně je to, dal by se říct, až hermeticky uzavřeno všechno, takže se s tím nestane, to očištěné, takže to není tak, že by tam byla nějaká špína v tomto za prvé a za druhé řekl bych, že moc nehrozí, aby se tam dostal nějaký hmyz nebo něco, i když ten se dostane sice všude, ale to je jedno, ale každopádně mám to zabaleno. A až se přestěhuju, tak tam stejně budu mít v jedné místnosti nějaký sklad a tam to prostě všechno půjde a to uzavřu a nebudu se o to starat. Jo, ale každopádně já to fakt nedokážu vyhodit. A nejsou v tom jakoby cenné věci, co se týče financí, ale co se týče sentimentu mého, tak jsou cenné, jo. Ale to je jenom taková blbost. Každopádně zabalit to trvalo teda dlouho, jo, ale bylo to něco, co jsem měl na seznamu a co jsem musel udělat, tak jsem to prostě udělal. Ještě není všechno, ještě mám chybí pár věcí, ale do toho se nějak nemůžu dokopat. Každopádně, až budu mít své bydlení, tak mám prakticky o tu největší starost postaráno a tím je stěhování nebo balení a všechno. Protože tím mají, že to mám zabaleno dopředu, tak si nemusím trápit, že jsem na něco třeba zapomněl nebo tak něco, jo. Takže výhoda. No a potom, jakoby jak postupuju s fází, tak předtím se mi vůbec jakoby nedařilo s prací, protože to bylo fakt, jakoby dělal jsem něco, co mě nebaví a bylo to jakoby fakt takové nepříjemné každý den, no, jakoby pracovat na něčem, co vás nebaví a co vám přijde, že nemá moc smysl, jo. Jinak mimochodem dělám z domova, pracuji z domova, jo. No a potom jsem chvilku nepracoval z domova, ale to jsem ani jakoby nedělal z PC. No a v poslední době zase pracuji z domova a z PC a mám úplně tu nejlepší práci na světě, úplně jsem spokojen a je to asi poprvé, co fakt dělám na něčem, co mě baví a v čem vidím, že je smysl a je to náročná práce, jakoby na uvažování hlavou, takže je to úplně ideální, jo, protože aspoň zaměstnám svůj mozek a fakt super, jo, a jsem spokojený, takže jakoby s tímto odvětvím si nemohu na nic vůbec stěžovat, jo, takže toto je super, takže toto. No a potom další věci, jakoby co teď bych řekl, že patří do fáze, ale mám to v odděleném seriálu, je to hubnutí, jo, tak si myslím, jakoby, že si držím svoji váhu a že právě naopak získávám čím dál tím lepší postavu a tak dále, takže v tomto ohledu taky super. No potom, jak postupuju s dalšími věcmi, no tak například se učím skoro každý den, a neuvěřitelně to baví, mě to baví, protože učení je to nejlepší na celém světě. Potom si čtu nějaké knížky jakoby ve volném čase, protože je důležité se rozvíjet i po literární stránce. No a jediné, jakoby v čem tak pokulhávám momentálně je, protože všechno ostatně je boží, jo, pro mě. Sice bydlím teda u rodičů, ale jak jsem říkal, je to na dobré cestě a nechci to uspěchat zbytečně, jo.
a chci být připraven pořádně na to. A věřím, že to bude do konce roku, i když to říkám každý rok, ale tentokrát fakt věřím, že to bude do konce roku. No a poslední věc, jakoby v čem trošku zaostávám, je právě točení videek, které mám v plánu rozjet trošičku víc, ale musím si to ještě trošku promyslet vůbec, jakým to ubírat směrem. Jestli máte nějaký návrh, tak mi to napište. Jako vím, co to... Já ten momentík... Jako vím, kterým směrem ubírat, jakoby udávat videjka, jakoby co točit nadále a tak dále a tak dále. Ale člověk se samozřejmě vyvíjí, jo? A s tím se musí vyvíjet i má videjka. A jestli to chci myslet vážně, což jakoby chci myslet vážně, protože je to něco, co mě fakt baví, tak do toho musím samozřejmě za prvé zainvestovat a za druhé jakoby nejenom finance, ale i čas. A za druhé si to musím teda pořádně promyslet. No a za třetí, což je pro mě nejdůležitější, musím si vyžgrundat webovou stránku, což už říkám asi 3 roky nebo 4. Protože já jsem na to úplně strašný, jo. Jakmile jakoby mi na něčem záleží, tak já to furt upravu a nakonec nemám nic. Ale musím zvolit trošku lepší přístup, přejít na semver, co se týče jakoby verzování nějakého svého produktu, což jakoby bude moje stránka, že? No a prostě určit si minimum, co tam musí být na to, abych to mohl zveřejnit a potom to postupně vylepšovat, jo. Takže minimum, až jakoby budu mít svoji stránku jakoby pro vás, tak to asi bude naprosto bez grafiky a prostě jenom text a bude tam nějaký feed a všech věcí, co jsem kde zveřejnil a tak dále, jo, že jakoby uvidíte všechno na jednom místě a pak to budu postupně rozšiřovat a rozšiřovat, což je správným řešením, řekl bych. No, takže tolik tomu, pokud máte jakýkoliv dotaz, jakoby co a jak, nebo tak neváhejte a ptejte se, jo. A taky jsem chtěl zmínit něco a už nevím, co to bylo. No, to asi to nebylo moc důležité, no. Ale stejně mě to trápí. No, ale každopádně... jsem spokojen se vším, dámy a pánové. Fakt, abych řekl pravdu, tak minulý rok, na začátku minulého roku, já jsem nevěděl vůbec, co dál, já jsem byl fakt nešťastný. Ani videjka jsem moc netočil, protože já jsem fakt neviděl jsem v ničem žádné východisko, jo. Nejsem člověk, který by se jakoby nějak zabíjel nebo tak, jo. Několikrát, jo, to někteří dělají, to ne, jo. Protože vždycky je možnost prostě... No prostě utéct někde pryč, jo, a na všechno zapomenout, nebo tyjo, dát si kousíček toho pervitinku a běhat venku nahý a okrást nějaké staré lidi a tak, což by bylo asi zábavné, jo. A já si myslím, že člověk, jakoby, který to chce skoncovat a udělal by toto, tak najednou by zjistil, že vlastně, že je to všechno zábavné, jo. Ale ne, samozřejmě, dámy a pánové, neokrádejte nikoho, jo. To bylo jenom takové, jo, abyste si neříkali, nebo abyste neříkali, no, strýček Vojtěk mi říkal, ať toto, ať vás okradnu a zbiju a tak, jo. Ne, to ne, dámy a pánové, jo. No, no takže tak, no, takže všechno teda v pohodě, což jsem řekl asi tak 100krát za tady k toto videjko a tak se teda... zeptejte, kdybyste chtěli na cokoliv, jo, jinak jak se potom, už vím, co to bylo, tak už jsem to zamluvil, už jsem si vzpomněl, kdybyste, nebo co, ne kdybyste, ale jakmile se budu stěhovat, tak to jakoby bude taky o tom seriále, jo, a bude to zařazeno do seriálu Fáze, což je tady toto, jo, a jednoduše to budu dokumentovat proto, protože určitě nejsem jediný, kdo se bude stěhovat, jo, určitě vás bude více, a chci jakoby zaznamenat nějaké důležité kroky, jak to vůbec docílit, nemyslím teď jakoby po finanční stránce, ale myslím, jak si nejlépe se na firmu na stěhování, jak na tamto, kde se přihlásit a tamto, sice je to určitě plný internet, ale říkám si, že to, když to zažiju sám, tak proč to nezdokumentovat sám, ať to máte jakoby z první ruky, že? Protože je hodně informací, které se schání fakt těžce a člověk ani neví, že to má schánět, jo, nějaké informace, protože o tom prostě nemá přehled, jo. Takže tolik tomu a myslím si, že tento rok bude naprosto úplně epický, protože to bude fakt prostě úplně super, mám velké plány,
Fakt, tak velké plány jsem ještě nikdy neměl. Mám pocit, že jakoby rok 2018 je pro mě odrazovým můstkem ke všemu, jo. Což je úplně super a fakt jsem natěšený, jo. No ale každopádně to už je všechno a já se na vás budu těšit u svého dalšího videjka. Mimochodem, pokud byste tam měl nějaký návrh nebo nápad, co bych měl natočit příště, nebo co byste rádi viděli, tak mi to napište a to zvážím, jo. Jak říkám, mám své nápady, vím, co točit, ale pokud jakoby chcete něco specifického, tak to zvážím, že samozřejmě máme nějakou tu interakci mezi sebou, jo, ať to sviští, jo. No tak to je teda už fakt všechno, tak se mějte hezky a ať se vám daří, tak se mějte hezky, ahoj, ahoj.